Víte co, dáme Kýprovi ještě jednu šanci. Protože teďka, jak jsou tam ty HP upgrady, tak se mi to začíná líbit trošku víc. A teďka přísahám, že se budu snažit. Tak. Žádný... Já toho Kýpra pokořím. Jako asi ho úplně nepokořím. Jo, zas takhle jsem to nemyslel. Nicméně, to nezačíná dobře. No víte co, já si radši vezmu tady to. Člověk nikdy neví. Co tamhle ty, co tam dělají v tom rohu spolu? Tak, dobrý. Mrtvej. Paráda. Pskav. Tyjo, mohli bychom zkusit dneska nějakou challenge, co? Isaacovskou. Anemic. Přesně to, co jsem chtěl. Anemic je i range up. Evidentně. To jsem ani nevěděl. Jebejděl tam? Ale mě nenadžebejtil. Jako já jsem se nenechal. Kolik je nových challengeí? It looks dead. To nechceme. Já chci do obchodu. Tak. No. Nebo je jenom jedna nová challenge? 10? Tak aspoň že tak. Já jsem se bál, že tam bude jenom jedna zase. Tak, ok, na to stejně nemám. To se nedá nic dělat, musím... Ok, tak teď už na to mám. Ale teďka otázka je... Jestli si to koupit nebo ne. Henrik Sík, dobře, tak já tě... Beru tě za slovo, jo? Beru tě za slovo. Shot speed up. Paráda. Deep pockets. More money. Tak. Ani nevím, jestli je nový item nebo ne. Nicméně koukám, že můžu mít přes 100 centů, což je samozřejmě super, vzhledem k tomu, že máme 5. Henrik Sík mě tady vyzval na challenge. Takže žádný downpour, žádný mines, nic takového. Tak jdeme do truhly a jdeme pokořit Kýpra. Snad. Protože myslím si, že s těma HP upgradama by to nemuselo být zas tak složitý. Navíc, jak jsem říkal, včera jsme strávili celý stream tím, že jsme se snažili pokořit nový konce. Já jsem si těch 15 centů měl nechat na to, co? Na Devil Room. No, třeba na dalším patří získáme ještě peníze. Tak. Hop. Já myslel, že už umřel. Ale on ne a ne umřít. Tak, tears up, damage up, cokoliv. HP up a tears up. To se mi líbí. To se mi líbí. Tak. To si nechám líbit. Bombu máme jednu, ale tu si zatím nechám. Mohl bych, já myslím, že z něj, třeba z něj budeme bohatší z toho itemu, přesně tak. Uvidíme, co se stane. Ne, tenit je dneska je stream. Dneska je volno, pondělí, velikonoční, nemůžete jít nikam šlehat, nebo nejste nikým vyšlehání, tak jsem vám chtěl zpříjemnit den.
nějakým tady kýprováním. Zajímavý. Netenit, zrovna jsem se napil. Dám si tady lok na to. Dám si tady na to lok na tebe. Tak, tenhle, v tomhle ranu jde čistě jenom o to, aby jsme ho jakýmkoliv způsobem dokončili. Tak. Já dokonce ani nemusím. Já si ani nemusím brát negativ a polaroid, abych nemusel zabíjet Blue Baby. Nebo Satana. Na to si nemyslel Henrik Sýkl, co? A nebo si vemu negativ a půjdu na Blue Baby. Já už to mám všechno vymyšlený, jak tenhle run vyhrajeme. Ups. Ještě, že tady máme spousta peněz. Proplík vůbec, tady se hraje na vítězství. Tady se hraje na vítězství. Tady nejde o to, jestli to je pod vodem nebo ne. OK. Hej, oni... Vyloženě kluci nechtějí, abych získal Penny. Tak jo, tak jako swallowed Penny je docela fajn, si myslím. To se mi za kýpra hodí. Ne, já to nechtěl vzít. No, už jsme to vzali. Tak je to jedno. Přesně tak, už ani nevíte, jak vypadá ending screen v katedrále nebo show, takže se tam půjdeme podívat. Nicméně, musím mít, na bose musím mít 15 centů. Protože... Já tady ty slzy tak nesnáším. Ach jo. Jako, nevím, jestli máme větší fire rate, ale dělá se mi z nich mdlo. Tak, doskák. A zase jako ten range na nich je docela slušný. To ne, že ne. Takže co jsem říkal, 15 centů předtím, než půjdeme na bose, že jo? 15 centů předtím, než půjdeme na bose. Tak. Ještě se půjdeme... Nejdřív půjdeme na bose, pak půjdeme do obchodu. A pak uvidíme, jestli půjdeme do Downpour. Abyste neříkali, že si to dělám úplně jednoduchý. Zabij hlavu. Tak, hlava je mrtvá. Penízek. Jako ten range je na tom opravdu, opravdu dobrý. To ne, že ne. To se mi líbí, akorát to musíte dobře namířit, no. Aby to doskákalo tam, kam chcete. Filip, ahoj, vítej. Evil range shot speed, fine. To si děláte srandu? Tady můžou být taky itemy za 30? To mi nikdo neřek. To mi nikdo neřek. Dobrá, nevadí. Ne, že bych jako na tomhle patře mohl získat... Mohl bych získat 30 centů na tomhle patře, nebo ne? Schválně. Ne, nemohl. Asi pravděpodobně. No nevadí, prostě... Evidentně dobrý itemy stojí 30.
horší itemy stojí 15. Teď už víme, jak to je. Pošetříme se na nějaký Angel Room na dalším patře, ne? I za $30 tam můžou být, jo? To potom musíte darovat přímo Edmundovi do peněženky. A budete mít všechny Devil Room itemy zadarmo. Nebojte, já do toho obchodu ještě nepůjdu. I když možná jsem měl radši. Wow, takových peněz! Jak želez! Co se to tady děje? Já bych se na těch 30 i dostal dokonce. Tak. Nekonečno bomb. Dobrá, tak se zkusíme podívat, jestli tady nebude někde super tajný. Na první pokus. Tak nic tam nebylo. Wow, jako bylo to plný červených srdíček asi, evidentně. Teďka už můžeme do Curse Roomu aspoň. OK. To se vyplatilo. No. Bohužel. Na Devil Room to nevypadá. Ale aspoň se koukneme do toho obchodu. Protože tam by něco zajímavého mohlo být, nebo já jsem akorát chtěl obchod zadarmo. Swallowed Penny si nechávám. Nebojte. Všechno je tak, jak má být. Já si pošetřím. Přesně ten Big Brain. Tady to je 200 IQ. Tomu byste nerozuměli. Dokud nebudete mít tisíce hodin v Isaacovi jako já, tak tohle myšlení prostě nepochopíte. To je nepochopitelný. Isaacer, děkuju za follow. A vidíte, taky jsme mohli jít do Curse Roomu zadarmo. Tady si jdeme Magic Mushroom. Ne, to já jsem chtěl říct, tady si vezmeme Magic Mushroom. OK, tak Magic Mushroom si vezmeme někde jinde, evidentně, ne tady. Ale to nevadí. Nebylo tady něco za bomby v tomhle velkém pokoji? Třeba náhodou? Jo, tenhle emote přesně taky potřebujeme. 200 IQ. Já myslím, že ten by mohl být zahrnutý v tom emotu, který vyjadřuje můj neskonalý skill v téhle hře. Tak, který jsem zatím moc neprezentoval teda. Tak. Půjdeme do Downpouru, nebojte. Vy jste mi ani neřekli, abych vám vyhodil ten světlej filtr z toho. Vám se to líbilo asi, takhle. Tak, už je fuč. Už to vidíte všichni normálně. Je tady BTTV nějaký, hele, já jsem to začal nastavovat, jenže jsem měl problém v tom, že abych přidal ty emoty z BTTV, tak se to musí dělat po jednom. Marked. To jsem úplně nechtěl teda, tenhle item nemám rád. Ale dává větší damage aspoň, že jo? Tohle nebude... Jako pro tebe to, Henrixíku, vypadá zatím dobře. To jo, pro mě to moc dobře nevypadá. Ale... Hele, já tady
hraju na to, aby jsme si to užili. Když někdo hodí odběratele, tak jsem za to samozřejmě rád. Ale ve výsledku to není to, proč to dělám. Haló? Pane? Small Rock? Vadí, nevadí. Prodejte our energy. To není špatný. Půjdeme do toho, do treasure roomu. Nejdřív, teda do treasure roomu. Do obchodu. Tady ten item, úplně ho nemusím teda. OK, střílej sem, on tam jednou naběhne, tak. Co to sakra je tady to? Zrovna když to šlo tak dobře, tak prostě tady se beru marked a stane se z toho takovýhle paskvil šílený. Tak jo, Rinčo, ahoj, zdravím. Space, díky za follow. A samozřejmě, že tady máme ten samý pokoj ještě jednou. Kdybych to aspoň mohl ovládat myší, když nic jinýho. Jako máme zase nekonečný range, to tak vypadá. Což je docela sranda. To ne, že ne. To je docela sranda. Ale... Že bychom si vzali bateričičku? Make the crosshair disappear and stop by the confining until the... okay. Zajímavé. Hodně zajímavé. Nevím, jestli jsem si teda tu baterku teďka měl vzít. Jestli to je úplně ta baterka, kterou jsem chtěl. Jestli ne, tak teď už je to jedno. A nejsou tady nepřátelé? Ne, dobrý, nejsou tady nepřátelé. Ok, tebe nechci. Ty si dělej, co chceš. Jak to, že mi to nedalo damage, když jsem vyšel ven? Danos, je to tady v menu. Options. Extra HUD Mini. Off Normal Mini. Tam si můžeš nastavit, aby byl malinkatej, pokud se ti to líbí víc. Mně osobně se to líbí víc, když je malinkatej. Jako je možný, že jsem dropnul coin a hned jsem ho sebral, ale to by bylo fakt divný. To bych to musel sebrat opravdu super rychle. A navíc bych ten coin dropnul v tom pokoji... problém. Problém, Patula, děkuju za follow. Problém. A problém je v tom, že já nemám nabitej wooden penny. Jo, takhle, že jsem ho dropnul předtím, jo, to je možný. Takže já použiju 5 centů tady za to. Já vím, že to není úplně nejlepší.
Nicméně, nechci jít na bose bez toho, zvlášť když jsme získali marked, takovej úplně šílený item. A třeba se nám podaří získat Devil Room aspoň. Tak. Opatrně. Uaj, tohle jsme si nedomluvili, to jsem nevěděl, že umíš. Tak. Jo, vím Danos, neboj, jsem si toho vědom. Nevím, jestli to chci za kýpra úplně dělat, ale jsem si toho vědom. OK, tak víc HP a půl už neumíme, evidentně. Víc HP a půl už neumíme. 45 coinů jsem stejně neměl, hele. Tak jsem připravený na ten Devil Room, až z něj nedostaneme ani nic pěknýho. To není fér. Spectral Tears by se hodily, jako asi si něco koupím, no. Z tohohle nezískáme nic. Z tohohle chlapíka. Já si vemu Ouija board. Protože, proč ne? Možná jsem se mohl pošetřit na Angel Roomy, ale... Ale to nevadí. Tak. Do Mines nepůjdeme. Ne, už ďábelský žebráky a všechny ostatní žebráky upravili. Do Mines nepůjdeme, protože s tím marked je to těžký bojovat, aniž by člověk dostal damage. Nicméně půjdeme do zrkadla aspoň, že bychom si získali item navíc, když nic jiného. Z bosáka. Tak. Já si musím začít používat to CTRL pořádně, protože... Úplně na to nejsem zvyklý. A nějak mi to... Úplně mi to s tímhle itemem nejde. Jako taky to můžu dělat takhle, že můžu vystřelit, zmáčknout CTRL a vždycky to stopnout, ale... To se obávám, že bude super otravný. Tak. Skákej, tancuj, vykrůcaj. Bombu jsme z toho získali, no vidá. To jsem přesně chtěl. Tak. Uvidíme, jestli se nám podaří, aspoň když nic jiného. Ho tady zahlušit jak krtka, což se nám podařilo. Takže... A Tears Up! Za normálních okolností bych z tohohle byl nadšený. Protože bych si říkal, super, máme Tears Up, je to paráda. Nicméně Smart to není úplně zas taková výhra. Ale v Isaacovi prostě musíte hrát to, co vám nadělí. Teď je otázka... Ty
Já to doma nic nemůžu. S Kýprem to nejde. S Kýprem to nejde. Pardon, ale... S Kýprem se to hold nedá. Už tady máme zase tmavu. Ještě k tomu s tím Kýprem, který ho máme teďka. Jako kdybych měl nějakýho... Tak, takhle možná to bude ještě lepší. Já jsem nezvětšil světlost, ale zvětšil jsem gamu. A teďka to vidíte úplně nádherně, ne? Kdyby na mě něco útočilo ze stínu, tak mi prosím dejte vědět. Protože já do stínu vůbec nevidím. Jak jste si mohli všimnout teďka konkrétně na tomhle pokoji. Já ani nevím, jestli to je šampion nebo ne, jak je červený. Ale myslím si, že asi nebyl teda. Co to je vůbec? Katakombs 2. Well, pryč. Dobrý. Támhle máme nějaký peníze. Kolik tady máme peněz? Kolik? 2. OK. Tak jdeme do Crush Roomu. Jdeme do Crush Roomu. Gamma filter in game, to by bylo moc podvádění. Tak. Dobrý. Hodí mě to na jeden život? Víte co? Nejdřív zjistíme, jestli z bossa dostaneme HP up. Protože tohle mě určitě hodí na jeden život. Kdyby jsme z bosse získali HP up, tak se nad tím rozhodně zamyslím. Stejně jako se možná zamyslím tady nad tím žebrákem, když se nám podaří získat spousta peněz. Tak. To byl jednoduchý pokoj, relativně. Ano, ne. No úplně nekonečně mašin hrát nemůžu, protože Swallowed Penny... Tady je někde nějaký srdíčko. V tomhle pokoji, vidíte ho na té mapě? Jo, protože už jsem z něj dostal mouchy. Jasný, už je mi to jasný. OK. Jednu truhlici prosím. Jste ready na remote play? Dobrá, tak uvidíme, až dojedem Kýpra, tak možná něco zkusíme. Hello sellout, děkuji za follow. Perthro není špatný, tady to je jedna bomba za dvě bomby. Takže to taky není špatný. Hele Granko, ty jsi říkala, že ty mi budeš radit, když na mě bude něco číhat. Tak potřebujeme... hej, ten černý byl... Hrozně černý. Jsou... Je tady ještě někdo v tomhle pokoji? Je tady... Haló? Ne, dobrý, už tady nikdo není. Bereme, to je malý damage up, aspoň když nic jinýho. Tak to si vezmeme. Tak já už vám... Já vám ani nemůžu pořádně věřit v chatu. Tak. Protože vy se mnou máte nekalý úmysl. Mně je to úplně jasný. Tady nic. Dobrá, tady nic. Peníze máme. Možná... Možná si půjdeme zahrát ten Blood Donation Machine. Předtím, než...
Půjdeme na bose. Zase je dobrý, že na ně můžu střílet jako takhle. Takhle křížem. To se mi docela líbí. 33% šance na devil. Právě to není úplně zase tak malá šance. Tady jsou ještě nějaký... Halo? Dobrý. Zatím teda tohleto patro probíhá relativně dobře. Dokonce tak dobře, že úplně zapomínám používat wooden nickel. Koukejte na to normálně. Tady dostaneme i klíč dokonce. Za naše snahy. Tak já prostě budu střílet takhle křížem. A ke mně se nikdo nedostane. Teď by mi možná ani nevadilo, kdyby jsme získali toho Mutant Spidera. To by, nemyslím si, že by to bylo... Nemyslím si, že by to bylo úplně špatný. Tak, máme tady bose. Přesně tak, třetinová šance je docela velká. Budeme zkusit... Rozhodně tady máme 10 centů na patře, že jo? Takže já půjdu do... Sem si něco zahrát nejdřív. Třeba se nám podaří získat buttbag z tohohle. Nebo takhle. Mělo by to. Hej, co to je? Tak evidentně už s keeperem. To nemůžete hrát do nekonečna. Nebo se mi to zdá jenom? Jako já vím, že... A zas na druhou stranu... Předtím... No dobře, no ok. Jak já tomu asi rozumím, já to chápu samozřejmě. Dobrá, tady... Tady se děje něco nekalýho. Teďka. V současnosti. Nikdo mi nedává žádný peníze. A... Ani itemy. To se mi vůbec ani trochu nelíbí. Já se na ně asi vykašlu. Vemu si tady Magic Mushroom. Okay. Já to budu zkoušet, dokud se to nepodaří. Pak z toho bude aspoň parádní klip. Takhle, tady to, děkuju. Ještě potřebujeme 5 centů. Máme tady ještě někde 5 centů, nebo ne? Tady jsou takhle, dobrá. Já jdu splašit ještě někde 2 centy. Přesně tak. Aleky, ahoj. No hlavně, že jsi nakonec dorazil. Já si taky myslím, že ve výsledku bude nejlepší sehnat si 30 centů na ďábla, ne? Abychom měli. Tak nic. Evidentně ten mi prostě nechce dát nic. Tak já ho nebudu nutit. Já tady nejsem od toho, abych se někoho doprošoval. Když prostě ze své vlastní vůle a z dobrýho srdce ďábelskýho žebráka mi nechce dát žádný item, tak já se ho doprošovat nebudu. Looper Cooper, díky za follow. Ups. Tady toho jsem málem litoval. Mám odpálit malýho, já mám jenom jednu bombu, ale... Já si tu bombu chci pošetřit. Aspoň kdyby náhodou člověk
člověk nikdy neví. Tak paráda, paráda, tohle. Tohle bosse jsem přesně chtěl na. To dopadlo fakt dobře. To dopadlo fakt dobře. Žádný devil room teda. Tak. Tears up si vememe. Já bych se mohl použít Perthrow, ale on jako ten Tears up není úplně zase tak špatný tady s tím. Já bych si to velký Tears up. Do Mines nejdeme, jak už jsem říkal. 30 centů si... Jdeme do dalšího patra. Já už tady v tom patře nechci být ani minutu. Mě už to tam nebaví. Honíme tady zpátky světlost. Tak. Aby to nebylo úplně ošklivý. Koukneme, co je tady. Tohle... Co to dělá? Tohle úplně nechci, ne? Ulka time nemáme, protože to nerfnuli. Teďka s keeperem. Takže už to nefunguje tak parádně, jako to kdysi fungovávalo. Wow, ale tady máme hodně peněz. Tady máme hodně peněz. Mohl jsem použít Perth na ten Curse Room. To je pravda. Au. Možná jsem pravděpodobně měl použít Perth na ten Curse Room. Rikiček, díky za follow, ale já jsem si říkal, že si ho radši pošetřím na nějaký Devil Room. Jako mám fakt hrozně moc peněz, což je fajn. Party time. Jako ono to přidává trošku damage, no, tak aspoň tak, když nic jiného, aspoň něco. OK. Chceme víc peněz. Já jsem úplně zapomněl, že tady ty chargujou. Což je dělá... docela silnýma. Já prostě budu střílet jedním směrem. A tyhle takových peněz. A akorát se prostě budu pohybovat. Tak kolem těch nepřátel. Budu střílet pořád. A budu běhat. Budu běhat kolem nich. A budu doufat, že je prostě někdy nějaká z těch milionů slz, který tady na obrazovce máme, trefí. Protože jinak fakt nevím. Tak. Jako je to zajímavý item. To ne, že ne. Dělá toho Isaaca trošku zajímavějším. Kdybych... OK. Nejdřív takhle, děkuju. Bombička. Mouchy. Fajn. Kdyby jsme to neměli, ten mark. Tak si myslím, že by tady ten run byl trošku jednodušší, než teďka je. A to by nikoho nebavilo. Feel like I'm walking on sunshine. Oh, ale nemůžu střílet. To je zajímavý, zase na druhou stranu, když máte marked. A třeba unicorn, tak je to docela dobrá kombinace, protože pořád střílíte. Sice nemůžete mířit, ale pořád střílíte. Vůbec nevím, jak umřel ten kostík vlevo dole pode mnou, ale nevadí. Nevím, jestli jsem ho nezabil já svým vlastním tělem náhodou. Tady to bude zajímavý. Tady úplně... Já si snad na ten item ještě zvyknu normálně. Warp. Co byla ta poslední pilulka, co jsme měli? Feels like I'm walking on sunshine. Necháme si tohle z toho. Camo undies a marked. To je klidně možný. Jako nerfů rozhodně bylo až habaděj. Jo, to ne, že ne. Zas na druhou stranu nějaký věci si nerfování asi zasloužily. Jako třeba obchody. Protože obchody opravdu byly relativně dost rozbitý. Co si budem nalhávat? Tears down. Ten jsem nechtěl.
Ten jsem nechtěl. Zabíj ho. Tak, zabíj ho. Já vím, že jsem tady nechal spousta peněz na patře, ale já si je šetřím, kdybych je náhodou potřeboval. Samozřejmě, že předtím, než půjdeme na bose, tak se pro ně vrátím, nebojte. Edmundovi se nelíbilo rozbíjení her. Sharp plug. To myslím, že není úplně k něčemu, ne? Sharp plug. High priestess by byla dobrá. Tak jeho tam. Co dělá telefon? Nevím, co dělá. Telefon? Jaký telefon? Kde je telefon? Jo, tady telefon, ne, to je Pokédex. Ten chytá nepřátelé. Aspoň myslím, pokud si dobře pamatuju. Právě, já jsem si říkal, že prostě Mark dám sem a budu běhat takhle kolem něj. A kdokoliv vleze do zóny smrti, tak je mrtvej. Ale budu vypadat jak totální trotl. Když tady budu běhat takhle pořád okola. Tak. Dochází mi voda. Asi si budu muset dát airways. To mě zajímalo, kdo si z vás tu reklamu pamatuje. A nebo kdo je na ní moc mladý. Tak, já pozbírám většinu peněz na patře. Vzhledem k tomu, že už jsme objevili všechno, tak se zas asi nemusím úplně tak obávat. Že bych náhodou zmeškal nějaký hodnotný pokoj. Jo, takhle, no jo, pokébaly chytíte a pokégo vyspawnuje. Jasný. Jako to nejsou itemy, který zas tak často nebo vůbec někdy sbírám, že? Tak, hop. Tady byly taky nějaký peněz, že jo? Hop. Máme dost na dva super devil itemy. Tak uvidíme, jestli se tam nějaký objeví. Teďka otázka je, jestli si vzít High Priestess na bose a nebrát si Perthro na bose, což by podle mě byla škoda. Protože bych samozřejmě potom neměl Perthro na Devil Room, že jo. Ale zase zabít bose by bylo úplně jednoduchý. Co já bych teďka chtěl, Club Step, je ani ne tak Two of Diamonds, jako Money Equals Power. OK. Ještě, že máme Swallowed Penny, jsem chtěl říct. Tak. Dobrý, umři. A nedostali jsme Devil Room. Nedostali jsme Devil Room. HP up a Fear Shot, to si vezmu. Tady na to ani nemám. To bych umřel. 66%, no. 66% a ono velký kulový z toho bylo. V Cursed Roomu taky byly nějaký peníze, co? Ne, to už je jedno. A to jsem si takových peněz jsem si na to pošetřil na všechno. Nevadí, no. Nedá se svítit. Třeba příště. Curse of the Blind. Tak pojď. Tebe si zahraju asi. S tolika penězma si myslím, že mi něco musíš dát prostě. A jestli to je HP up? Mystery Sack není špatný. Mystery Sack se mi líbí. To schvaluju. Zapomínám používat Space Baritem, já vím. Já se snažím nezapomínat.
ale není to zase tak jednoduchý. Víte co, mě to nebaví tady nechávat ty peníze pořád. A podívejte, kolik mám centů. Podívejte, kolik mám centů. Tak. To si zaslouží... Asi zaslouží tady... Catboye. Já se cítím docela špatně, že jsem zatím jediný, kdo ho může používat. Noice? Tak já budu střílet jedním směrem. A budu doufat, že oni tam eventuálně přiběhnou. Tak. Já vám ho tam přidám, akorát, jak jsem říkal, teďka potřebuju jeden emote do toho třetího slotu. Oh shit. Který bude skill, nebo luck, nebo 200 IQ, nebo něco takového. Panuška, ahoj. Potom, až si odemkneme další slot na tier 1, tak potom tam dám Catboye, nebo aby ho mohli používat všichni. Nicméně já si je nemůžu, pro ty, co to neví, tak já si ty emoty nemůžu přehazovat zas úplně tak jednoduše, jo? Ono to trvá tak 2 dny, i když už ten emote byl jednou schválený třeba Twitchem, tak to trvá tak 2 dny, na tvoje zdraví, Adame, než to Twitch schválí. Takže kdybych to pořád měnil, tak... Nicméně na to potřebujeme otevřít další subslot. A na to potřebujeme ještě docela dost bodů. Takže já si myslím, že na kolika se otevírá další? Na 35, pokud se nemýlím. A teďka máme 28 bodů. Takže to bude ještě nějakou chvíli trvat. Já vím, že tam je napsáno, že máme 23 subů, když by tam mělo být 24 teda. Nevím, proč se to neupdatovalo, no to nevadí. A máme 28 sub pointů, takzvaných. A očkejte, já to zkontroluji, abych vám tady nelhal. Tak. Emotes. Reward plus one emote slot, 28 z 35 subscriber points. Tak tady to vidíte. Takže až se dostaneme na 35 sub pointů, což znamená, že musíme získat ještě 7 bodů. A Subscriber je za 1 bod, tier 2 subscriber je za 2 body, tier 3 subscriber za 3 body. Tak víte, jak to funguje, ale to samozřejmě... Subování vůbec není povinný, ani vyžadovaný, ani očekávaný. Rozhodně to oceňuju, ale rozhodně se nesubscribujte jenom kvůli tomu, abyste měli nějaký emote. Halo from the other side. Tak, koupíme si otazníček. Máme spousta peněz, tak si koupím otazníček, ne? Diplopia. Já neříkám, že se to nevyplatí, Korel. Určitě se to vyplatí. Ale... Záleží to na každém, jestli chce subnout nebo nechce subnout. Diplopia vám zdvojnásobuje itemy, ne? Je to tak, pokud se nemýlím. No, zatím si necháme centiák tady. Jenže... Bohužel... Bych potřeboval získat... Nejdřív... Nejdřív nějakou teleportační kartu.
Jinak samozřejmě si diploupy nebudu moc jít na ďábla, že jo? Nebo na mámu. Ne, Deep Pockets to mi nemožní. Deep Pockets jenom dává víc peněz, ale... Dvě karty mít nemůžu. Jako tady z toho chlapíka bude hodně peněz. Bohužel jsem ho vybouchnul nad propastí, takže ne úplně za tolik peněz, kolik bych chtěl. Ale to nevadí. Tak, OK. Škoda. Škoda, že jsem neměl tu diploupy, co? Satanic Bible. Dobrá. To je reroll. Member card. OK, Mark, to je fajn. Little Delirium, to je taky fajn. Takže. Teďka otázka. Ne, žádná otázka není. To bude reroll. Betrayal. OK. Tož zajímavé je to. Zajímavé. Vidíte, zase jsem získal cent. Asi tam opravdu někde ta Swallowed Penny byla schovaná. Teda ta Swallowed Penny. Ta coin, která tam padla někde. Byla schovaná. Já už vím, proč se to neupdateuje. Já jsem tady zapomněl zapnout tady tu věc. Proto se to neupdatelo. A teď už je tam 24. A už je tam i Loki jako poslední subscriber. Teď už je to jasný. Tak, berem centík. Hop. Zabijeme tohle. Relativně jednoduše. Wow, já jsem nějak šíleně rychlej, mi přijde. Málem jsem těma bodáčkama proběh. Tak to byl docela dobrý devil deal, si myslím. Nebyl vůbec zlej. Jsem rád, že jsem si pošetřil všechny ty peníze na to, který jsem si doposavat šetřil. Protože... Nedostali jsme... Tam jsou ještě nějaký peníze. Ne, koukej, asi ještě peníze tam. Peníze vemu tam ty vpravo. 1,4 rychlost. No já to vidím, no. Ale přijde mi to rychle. Nebo jsem moc malinký. Jedno z toho. OK, tak tady to si taky nevezmeme. Tady bylo něco. Já vím, že jsem mohl hrát toho ďábla. Tak. Ale to nevadí. Ne, ten jsem zrovna tak chtěl. Proč mi ho nedal? A bomby mi dá. Ach jo. Pojď. Yes. Skatouli už jsem neviděl ani nepamatuju. Tak, OK, tohle je fajn. Protože my si můžeme párkrát zahrát tohohle chlapíka. A tak. Dobrá. OK. Razor Blade. Ten jsem úplně nechtěl. Ale neva. Já jsem doufal v nějaký. Asi jsem byl tak natěšený na ty všechny devil itemy, že jsem doufal v něco pořádného. A to jsem nedostal. Ale nevadí.
Tak. Jako dokud bude... To bylo relativně jednoduchý. Panuška, děkuju, jsi frajer. Díky, díky za 100 bytíků. Moc si toho vážím. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak, negativ nebo polaroid? Levá nebo pravá? Já teda nevím, kde je negativ už zase. Nevím, na který straně. Myslím si, že vlevo... Vlevo je polaroid. Threeohus? Děkuju za follow. Negativ je vpravo. Jaký chcete? Chcete negativ? Chcete negativ? Dobrá, berem negativ. Já vím, že tady nic není, ale stejně tam vlezu. A jdeme dál. Lok, tyjo, to je... Poslední ločík. Poslední ločík. Už jsem vzal negativ, už nemusíte hlasovat. Už je to jedno. Tak, použít centík. Necháme tady těch 5 centů zatím, jako... Jediný, co je dobrý na Keeperovi je, že jsem zvyklej na to dostávat damage za celý srdíčko. Takže... teď to musíme sebrat. No nevadí, sebereme. Takže to už mě rozhodně nerozhází na tomhle patře. Ale ne. Ale Delirium se o ně postará. Delirium je naprosto rozmasakruje. Myslím si, že ten Ouija board, jak jsme si ho tam jednou koupili, byl opravdu dobrý kauf. Au. Děkuju tomu člověku, který mi řekl, ať si vemu Ouija board, že s tím marked, to je docela dobrá kombinace. A opravdu dobrá kombinace to byla. Nebo ještě pořád je, respektive. Skákejte. A! Shit. Kde seš? Já tyhle opravdu nemám rád. Ještě k tomu, když ani pořádně po nich nemůžu střílet. Tohle byl... Takovýhle ničení pokojů se mi líbí. Já si snad nakonec to marked ještě zalíbím. Pojď. Protože jako, zase na druhou stranu, tohle je opravdu pěkný, jo. A myslím si, že mi to taky dost slušně zvýšilo fire rate. Guláši, ahoj, měj se, díky za to, že ses zastavil. Díky za to, že ses zastavil. Na nečekaným streamu. Tak. Když on zase tak nečekaný nebyl, co jiného bych dneska dělal. Celý dopoledne jsem hrál Rocket League, tak. Aspoň jsem si mohl zastreamovat teďka. Kde jdeme na bose? Tak, já se teďka budu soustředit jenom na ty jejich slzy. Což se mi docela podařilo. Peněz mám dokonce i na jeden velký item. Vememe si Booster Pack. Two of Hearts. The World. The Stars. The Judgment. The Fool.
Ty jo, takových karet. Já je chci všechny. Tak. Ne, plamínek mi dal damage, jo. Krampusovu hlavu. Škoda, Cole, ty jo. Cole by s tím byl úplně super. Hodil bych se na Davera. To by nebyla úplně zase tak špatná práce. Nein! Dobrá, nevadí. Nevadí. Přece jenom... Tady máme od toho, tady máme peníze na tom patře. Víte co, já tady... Ačkoliv to nemusí být úplně nejchytřejší, ale já si na to věřím. Tak, přesně tohle jsem chtěl. Já z toho judgmenta něco vymlátím ještě. Tak, tady to si klidně nechám. Myslím, že to ta D2 by mi to rerollnula. Zabij ho, ne. Yes, tak jsem ho zabil. Bohužel. Jsem ho slušně dostal. Mod check Swallow Penny? Nebo nemyslíš Wooden Nickel náhodou? Tak. Wow. A! Nezapomněl jsem. Jen tak. Ale nezapomněl jsem. No a co hodinových videí? Co třeba 3hodinových streamů? To je taky něco. Já už jsem si myslel, že tenhle maník zmizel. Nic jo. OK. Já mám času dost. Já nikam nepospíchám. Já si tady seberu penízky pěkně. Jo takhle, hledáš žebráka. No to já taky hledám žebráka. To jsi ještě neviděl v tu dobu o Twitchi? Hej! Dobrá, nevadí. To mi přijde jako, že je to bug ve hře, který by měl být opravený. Protože tady to není fair. Na to bych otevřel ticket. Edmunde, jestli se díváš, jakože určitě vím, že se díváš, jsi jeden z mých věrných sledovatelů. Tak sakra. No tak jestli to bylo tady to, tak to jsme úplně zase o tolik nepřišli. Shot speed up, proč ne? Tears down, to nechceme. Two of Hearts. Teďka otázka, Two of Hearts nebo World? Já myslím, že World karta... Že World karta by mohla být docela fajn. Na nějaký to pozdější patro, ne? Protože jako, OK, Two of Hearts nám dá nějaký životy, dejme tomu, ale jako vědět, kde co je na posledním patře, to mi přijde docela k nezaplacení. Co vy na to? No, musíte se mnou souhlasit, protože já jdu dál a nechávám si World kartu. Tak, kam teď? Doprava. Vždycky chodím doprava. Tak budeme pokračovat vpravo. Za velký pokoj je znamení toho, že jdete správně. A! Nezapomněl jsem. Tady něco vybouchlo v dáli, slyšeli jste to?
Já jsem to slyšel, ale nevím, co to bylo. Aj, a, shit. A. OK, dobrý, nevadí. Nevadí. Najednou tady všichni umřeli. Mně přijde, že jsem ani nic neudělal v tomhle pokoji, ale že najednou prostě všichni umřeli. Já si musím dojít pro vodu. Jsem vám tady mohl hodit Majka Wazowskýho zase, co? Aby se na vás přišel podívat. Tak. Shit. OK, to jsem úplně nechtěl, ale to nevadí. Z ničeho nic se tam objevilo. Objevilo Rainbow Poop. A já jsem ho rozbil. To se nedá nic dělat. Mimochodem, kdo tady ještě není na Discordu, všichni hurá na Discord. Potřebujeme... Tak. Dobrý. Ne. Nein. Tak. Já si chci nechat World kartu. Mně se tam nechce jít, ale tam je boss. Už 206 členů, jo? Na Discordu. Uběgaj. Tak, dobrý. To musím říct, že je docela hodně. Za chvíli nám budou z Discordu posílat nějaký merch. Teď je všechny dostat na stream v jednu chvíli? Ty jo, to by bylo. To jednou uděláme. Jednou uděláme, jako už takhle je tady hodně lidí. Což se mi samozřejmě velice líbí. Ale kdyby tady bylo 200 lidí, to by bylo úplně úžasný. Shit. Tak. Au. Dobrý. Tohle dopadlo fajn. Jdeme si pozbírat peníze. Ne, že bychom je úplně potřebovali. Jo, asi ani nepotřebujeme. Jo, přes tenhle pokoj nejdu. Tak, hlavně nezapomeň jít na ďábla. To je nejdůležitější. A nebo použít world kartu tady. To je rozhodně taky možnost. Tak, otoč se, děkuju. Já jsem nepoužil wooden penny, ale to nevadí. Small rock? Konečně? Ne. Small rock nedostaneme, a to jsme měli docela dost. Modrých, já jsem se docela lek toho brimstonu, abych se přiznal. Vůbec jsem ho nečekal. Ne, na ně nepůjdu. Jako panuška, já s tím souhlasím. Protože takhle samozřejmě, já si pamatuju už tehdy, když jsem streamoval a bylo tady třeba 150 lidí na streamu, že bylo opravdu dost složitý si tady pokecat, jo, protože když přes sebe mluví 150 lidí, tak to samozřejmě není úplně jednoduchý nasledování, jak pro mě, tak pro vás, samozřejmě.
Ale jo, tak jako 150 je asi ještě relativně v pohodě. S tím souhlasím. Ale zase samozřejmě i z toho pohledu, že čím víc lidí na streamu bude, tak tím víc si budu moct dovolit streamovat, když to takhle řeknu. Takže ono je to samozřejmě něco za něco zase. Jako nejsem si jistý, jestli mi úplně neuletěla, nebo neodjela loď, nebo neodjel vlak, nebo jak se to říká, ale ty sbíráš centíky? Ne, nesbírá centíky. Ale kdybych tohle jednou mohl dělat jako povolání, tak by to bylo úžasný. Ale zas na druhou stranu, já to nějakým způsobem ovlivnit nemůžu. Klapstep, vítej zpátky. V tomhle ohledu, co se stane, to se stane. Twitch je takový. Žádný peníz. Twitch je takový zvíře samo o sobě, že je. Oh shit. Že je dost. Žádná soloed penny. Děkuju za 100 bitů. Děkuju za 100 bitů. Panuško, vážně si toho vážím. Díky, díky moc. Škoda, ani nebyla soloed penny a ani jsme nedostali žádný peníz z Wooden Nickel. To je smůla. Celou dobu jí dostáváme tolik těch peněz a teďka, když je potřebujeme, tak nic. Přesně tak, až po tom, co jsme umřeli, tak jsme získali centík ze Swallowed Penny. Ale rozhodně to byl zábavný.